Městské divadlo v Mostě uvede 14. června v 19.30 na komorní scéně čtvrtou činoherní premiéru letošní sezóny. Režie inscenace Tři ženy od Katie Brand se v Mosteckém divadle ujal Martin Vokoun. Je to o třech ženách z jedné rodiny, vlastně ve třech generacích, babička, matka, dcera, a je to o tom, jak se sejdou v hotelovém apartmá a vlastně den před svatbou té prostřední z nich vlastně a začne to jako takové milé setkání rodiny a vlastně se to postupně to eskaluje do takových různých říkání pravd a křivd a podobných věcí. Martin Vokoun, absolvent Pražské Damu, působil již v řadě divadel. V Městském divadle v Mostě již režíroval inscenace Tajemný hrad v Karpatech a Saturnin. Byla pro něj práce na tomto vyloženě ženském kousku voříšek? A jak se mu pracovalo na komorní scéně? Má v tomto ohledu nějaké preference? Ani ne, protože o mě se tak traduje, že jsem takový ženský režisér, takže já už mám za sebou několik těchto vysloveně ženských titulů a vlastně mě ta práce se ženama baví. Na rozdíl třeba od jiných režisérů, který radši pracují s muži, tak mě baví docela ta jako intenzivní práce se ženama, to noření se do těch témat, takže to pro mě nebylo nějak jako náročný nebo něco, naopak bylo to moc milý. Já si myslím, že je strašně fajn, když se to střídá v té práci, protože jako člověk nemůže dělat jenom komedie nebo jenom jako drama nebo tragédie. Mám hrozně rád takový lomený žánr, kde je obojí, což si myslím, že je i případ tohoto textu, že tam najednou zazní i takové vážné tóny, ačkoliv je to a priori komedie. Skoro bych řekl až sitcom, vlastně i to tak jako stylizujeme trochu do sitcomu, ale myslím, že v té práci je dobrý, když se střídají jako malé věci, velké věci, těžké věci, lehké věci, jakože je dobrý, když to je pestrobarevný. A na jaké diváky inscenace míří? Náš cíl je vlastně na širší publikum. Není to vysloveně ženská komedie pro ženy. Myslím si, že ženy se v tom budou poznávat samozřejmě, protože ten základní vztah matka dcera je prostě vždycky a všude, ale myslím si, že to je velice příjemné i pro muže, že můžou nahlédnout do toho ženského světa, leco pochopit, leco čemu se zasmát. Myslím, že i ty ženy v té komedii jsou jako sebekritické, nebo že to není jenom jako oslava ženství, ale že to je dost od té autorky sebekritický náhled. Takže myslím, že to je pro všechny. Vlastně to není úzkoprofilový. Inscenace Three Women od Katie Brand měla v londýnském West Endu světovou premiéru teprve v květnu minulého roku. Premiéra mostecké verze je zároveň i premiérou českého podání. Bylo toto pro Martina Vokouna nějak zavazující? Přeložil to Pavel Dominik přímo pro Mostecké divadlo a vlastně ano, svým způsobem zavazující je uvést něco poprvé na českém jevišti, protože už to navždy bude zapsáno v té historii jako první uvedení, ale zase na druhou stranu je to docela milé v tom, že není srovnání, že prostě člověk má úplně čistý oko a úplně libovolnou volnou ruku v tom, jak to udělat vlastně. V hlavních rolích se můžete těšit na Zitu Benešovou, Ivanu Zajáčkovou, Markétu Hausnerovou a Matyáše Procházku.